Pokaždé to stojí spoustu odhodlání. Vkládáš do toho svou kreativitu, veškerý svůj investuješ energii a přestože cedíš pot, víš, kdy je potřeba vyhrnout si rukávy. Zatneš zuby a jdeš z kůží na trh. My jsme to dřinu udělali za vás. Vy si užijte výsledek. Mějte Frankovku pod kůží stejně jako my. Nová jarní bedínka s frankovkovými tetovačkami. Tobě bude zničit taková zkouška, ale je podezření, že máte pod kůží frankovku. To vám. K dostání na jostavek.cz.